Ahoj děti, jsme na straně 26, nadepsané C1 a pokračujeme druhým cvičením. Co pak je zde v zadání napsáno? Počítej a spoj. No, tak jdu počítat. 8 plus 2 se rovná 10, plus 4 rovná se 14, tak to bylo hodně lehké. No a teďka aspoj, s čím to mám spojovat? Jo, tady je trošku nápověda, takže já to mám spojit s příkladem 8 plus 6. Proč to mám spojovat s příkladem 8 plus 6? Tak zkusíme 8 plus 2 plus 4 rovná se 14. Ukážu si to si to je pravda, 8 plus 2 plus 4, Matý se ukazuje na 14. No a já to mám tam nápovědu, že 8 plus 6. Jo, hele, já když dám tyhle ty dvě dohromady, tadyhle ty dva pásky, takhle, a nahradím to šestkovým páskem, protože 2 plus 4 rovná se 6, tak se mě výsledek nezmění. Aha, já to mám vlastně spojovat s příkladem, který má stejný výsledek, takže tohle vlastně nemusím počítat. 8 plus 6 rovná se 14. Fajn. Tak ještě jeden příklad. 8 plus 2 plus 3. Kolik to je to rovná? 13. No a který příklad má stejný výsledek? S čím to spojíme? No, schválně. Takhle vám napovídám. A 8 plus 5 rovná se 13. Tak zkontrolujeme. Máme to správně? Ano, to svítí zeleně. No a ten zbytek, ten čeká na vás. Takže se dejte do práce, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, výborně. Podíváme se na to řešení tak. První příklad jsme udělali společně, ještě ten druhý příklad jsme udělali společně, a teďka další příklad. 8 plus 2 plus 1 rovná se 11. Stejně tak jako. A kam pak to jedu? Jedu špatně. Stejně tak jako. 8 plus 3. Takhle. To se rovná také 11. 8 plus 2 plus 2 rovná se 12. Stejně jako 8 plus 4 rovná se 12. Tak to bylo. První sloupeček máte zkontrolováno. Tak teďka ten druhý sloupeček. 8 plus 2 plus 5 rovná se 15. Stejně jiný výsledek má i 8 plus 7, také 15. Tak 8 plus 2 plus 6 rovná se 16 a příklad 8 plus 8 rovná se také 16. Tak tady abych dosáhnul ještě na jiný barvičky. 8 plus 2 plus 4 rovná se 14. Stejně jako 8 plus 6 rovná se 14. Tak a ještě 8 plus 2 plus 7 rovná se 17 a příklad 8 plus 9 rovná se 17. Tak fajn, i tenhle ten sloupeč je máte určitě dobře, výborně. Počítáte jako draci, no tak další cvičení, jdeme na to, ne?